Dobrý den, dnes si společně připravíme špíz z marinované krkovice s ananasem a salát z celeru a mrkve. Jako první si namarinujeme maso, protože to musíme nechat aspoň 3 hodiny odležet. Co tam dáme? Olej, sůl a pepř, sušený česnek a mletou, tentokrát pálivou papriku. Nejlepší nástroj v kuchyni jsou ruce, proto to rukama takhle všechno dobře promíchám. Samozřejmě čisté ruce. Takhle namarinované maso necháme aspoň 3 hodiny marinovat, ale když si vzpomenete večer, tak ho můžete namarinovat klidně i přes noc. Čas uplynul, maso už máme marinované, ale ještě předtím, než udělám špíze a dáme grilovat, tak si uděláme salát. Ten připravujeme krátce předtím, aby zůstal hezky křupavej, ale zároveň, aby se trochu rozležel. Co na to potřebujeme? Já tady mám mrkev na nudličky, řapíkatý celer, ten je úplně skvělý, pokud s ním ještě nevaříte, tak určitě začněte. Ale i normální celer, bulvu, cibuli, můžeme použít třeba i šalotku nebo červenou cibuli, nahrubo nasekanou listovou petržel, ochutíme solí, pepřem, dáme i pár kapek olivového oleje, jogurt. Pokud byste chtěli použít takovou možná zimnější nebo těžší verzi, můžete použít i trochu majonézy anebo zakysané smetany. Citronovou šťávu. Zamícháme. Podobně jako třeba bramborový salát, když tady ten náš dnešní salát necháme tak 5 minut odležet, tak ho potom ještě ochutnáme a můžeme ho dochutit. Dáme stranou a pustíme se do přípravy špízu. Takhle vypadá maso, které se 3 hodiny marinovalo. A jednoduše za pomoci papriky, ananasu a červené cibuly připravím špíz. A ty připravené špízy grillujeme na grillovací pánvi. Už nemusíme dávat žádný olej, grillujeme víceméně na sucho, protože olej jsme dali do toho masa. A grillujeme z obou stran. Špízy otočím. Já tam ještě ke konci toho grillování přidám jarní cibulku. To je taky skvělá, podobně jako třeba zelený chřest nebo cuketa, i jarní cibulka, když se ogriluje, tak má skvělou chuť. No a mezi tím už si do misky můžeme nandat ten salát. Na dokončení salátu mám tady ještě pikantní cashew ořechy. Nejenom, že jsou pikantní, ale dodají i tu křupavost a to je to, co v salátu mít chceme. No a ty ořechy jsem připravil tak, že jsem je na sucho zarestoval a potom ke konci přidáme trochu pálivé papriky a lehce osolíme. Já už tady mám ogrilované ty špízy. Vidíte, že jsou hezky na barvu, dostane to i takovou tu grilovací chuť, takovou tu kouřovou chuť, kterou na grilování máme rádi. Cibulku můžu už dát stranou, ta už je hotová. A na ty špízy dám na každý trochu česnekového másla s petrželkou. Takovéhle máslo si jednoduše připravíte tak, že si ho necháte při pokojové teplotě trochu změknout. A potom namícháte sekaný česnek, můžete ho trochu osolit, citronovou šťávu, přidáte sekanou petrželku. Můj takový tip by byl, že si to máslo prostě připravíte dopředu, můžete ho mít v ledničce nebo třeba v mrazáku. A často, když je potřeba, tak ho prostě jednoduše vytáhnete, ukrojíte si plátek a můžete ho průběžně používat. Ono vám v lednici vydrží určitě 2-3 týdny. Takhle připravené špízy přiklopím alobalem nebo nějakou pokličkou a nechám ještě takových 5 minut dojít. Máme hotovo, můžeme servírovat špízy. Ten výpek, ten určitě použiju taky. Šťáva, která vytekla a samozřejmě to česnekové máslo. Lahutková cibulka. Ta je obzvláště vypečená. Lísky petrželky. Protože tu máme v tom salátu a máme hotovo. Tak já doufám, že vás tady ten dnešní recept inspiroval, že ho vyzkoušíte, ať už na grilovací pánvi, anebo na venkovním grilu, obojí je více než dobré. Dobrou chuť!